já bych chtěl popovědat o tom, jak distribuovat klíče SSH pomocí Ansible, čímž teda se trošičku předbíhám. Důvody, proč vůbec se tímhle s tím zabývat, Ondra to má teda pěkně vyřešený pomocí CAčka. No, nepěkně. No nepěkně, já jako úplně si nejsem jistý, jestli bych byl jako nejrád, kdyby mi všichni řekli, hele a dej mi tam tohle CAčko, já si s ním budu podepisovat svoje klíče a ty už do toho vůbec nekecej, Šimíku. No já mám pocit, že to ty nemůžeš ovlivnit, ne? Když já ti prostě dám klíč CAčka, tak ne, ne, hlavně nestíš. Problém je... Ono se to nastavuje trošičku jinak, ten klíč. Já jsem to nestihl říct, ale tam je ten problém v tom, že tam je potřeba před to klíč CAčka dát accept authority do té volby vepředu, aby to fungovalo. Jo, to znamená, naopak já řeším neustále problém, že většina služeb, jako třeba Perun, ten zrovna teda je docela dobrý, GitHub, prostě tohle to mě nenechají tam dát, takže já stejně na GitHubu musím mít ty klíče vyjmenovaný všechny, protože tam to prostě nejde. Jo, když to děláš u toho klienta nikoliv, jo, jasně. Jo, takže tohle to je, no, pak samozřejmě neřeším. Jo, ale stejně jako ty, když tam dáš někomu klíč, tak jako nevíš, že si ten klíč člověk bude sdílet po všech svých zařízeních, jo, tahat ho to, všech fleškách. No to vůbec neovlivním, no. Že jo, já jsem se tím začal zabývat, když Debian vyrobil ty slabý klíče, to bylo jako poměrně tehda adrenalinová záležitost, kdy bylo potřeba všechny ty servery oběhnout a byl to samozřejmě strašný oprus. A to se pak udělalo. To nebylo Ansible, ale. To nebyl Ansible, a pak jsem se samozřejmě vyprdnul na hledání nějakého dalšího automatického řešení, že jo, a nadále jsem ubíhal servery. Já jsem s tímhle na Gentoo problém neměl. No, ale ono na vás taky možná já dojde. Já si dám na graci. Asi bys nevyrobil kešku. Kešku? Jo, ano, to je pravda. Ale toho cache a to je pěkný, když na to Ondra narazil, dělám geocaching a léta byla cache umístěná v tom Lovovi tady dole, co byl, když tady bylo ještě ČVUT, v těch linkových profilech tam byla krabička. A fungovala, ta byla založena na tom, že souřadnice a informace k tomu se daly vyluštit právě pomocí jako toho, že člověk identifikoval slabý klíč. Problém je, že jako, jak se ve všem podvádí, totálně ve všem, že jo, tak se chodí prostě v cache do finále a začali chodit různý divní lidi, kteří viděli, šli kolem rektorátu v sobotu, viděli otevřený dveře, tak vlezli dovnitř a podlovili si cache a představa, že kvůli takovýmhle typům, jako pak já budu popotahovaný, že jo, protože ta věc byla podepsaná s kontaktem na mě, tak tehdy ta cache skončila, ale jako žila tam 4 roky minimálně. A byl to jako docela dobrý adrenalin se snažit vytáhnout krabičku tak, aby vás neviděl někdo ze zdola a ze zhora, že to bylo prostřed toho schodiště, takže člověk musel hýdat hodně věcí. No. A s tím zpátky k tý motivaci, proč jsem se tím zabýval, je to tam napsaný a v podstatě, když jsem připravoval tuhle prezentaci, tak jsem si uvědomil, že je to řešení pro malý tým, rozhodně by to není použitelný řešení, který by se dalo použít na GitHubu, třeba tam pak se musí použít jiný věci. Zkusil jsem udělat nějaký průzkum, pravda, nějaký průzkum jsem dělal těsně před touhle prezentací, aby to nevypadalo jako úplně blbě, že jsem si to chtěl udělat sám podle sebe. Objevil jsem ty certifikáty, o kterých jsem nevěděl, takže Ondra o nich řekl asi víc, než jsem měl v plánu já tady. Existuje systém Security Services Daemon, který se umí ptát LDAPu, to by bylo asi, myslím, docela vhodné řešení, kdyby člověk chtěl budovat něco podobného GitHubu nebo něčemu takovému, ale průšvih je, že tohleto nasazovat jaksi na mý systémy, kdy se zabývám i tím, že spravuju ty LDAPy, je takový jako hloupá kruhová závislost. A máme tady Peruna, který tohleto umí taky. Já jsem tohleto zprovozňoval pro Michala Krska, popravdě řečeno, nevím, jestli to je dneska v provozu nebo není. V každém případě idea byla taková, že Michal má virtuální organizaci, kam si hází svý lidi, ty lidi si sami nastavují svý SSH klíče a Perun se stará o to, že tyhle ty informace pušuje na ty patřiční servery. Perun má k dispozici jakoby dva chlívečky na klíče, jedny klíče, které jsou určené pro nutostní přístupy, jedny klíče, které jsou určené pro obyčejné uživatelské přístupy. A jako tehdy to fungovalo, nepříjemná věc je jako variabilita rychlosti, jak to tam Perun natlačí. Když Perun má, ten scheduler má spoustu práce, tak mu to chvíli trvá, než to na ty servery naprdí. Takže to takový nepříjemný přiladění, ale jinak jak si to funguje, myslím si, že velice dobře. Chvíle v některých případech byla i 24 hodin.
Tak já jsem jim v podstatě chtěl dělat reklamu. A to už dneska určitě neplatí. Počkej, Michal asi chce něco. To už dneska určitě neplatí, jakože samozřejmě stávalo se to, ale jdeme s cestou zlepšování, takže no, už tam spíš, já bych klidně akceptoval, že je to 24 hodin, kdybych věděl, že to bude těch 24 hodin. A víš to, to je takový, jako že prostě kdyby jsme věděli, že to bude 24 hodin, tak bychom ti řekli, že to bude 24 hodin, ale bychom to jako netušili. No, to nebylo, nebylo umyslný. Ta nejistota toho, kdy vlastně to můžeš jako zkusit a zjišťovat, jako která část nezafungovala, no, to asi na tom bylo to nejblbější. Jo. To docela chápu. No, tak v každém případě jako pro to mý nasazení je tam prostě občas zase jaksi problém v té kruhové závislosti, že tím v podstatě chci řídit ve finále přístupy k těm mým LDAPům a to je další AI věc a nepřijde mi jako dobrý to na mixo. Takže jsem si řešení napsal sám a současně se s tím snažím spláchnout ještě nějakou další věc, což je evidence těch serverů, protože prostě nemám páru, kde mám všude přístup. Nedávno jsem se právě musel zbavit svého starého DSA klíče, který teda furt mám a občas někam pořád do dneška lezu a zjišťuju, že se tam dostanu jenom, když si přidám tenhle ten klíč, tak to doufám, že se mě podaří spláchnout. U všech těch automatických věcí mi trošičku vadí, že se jakoby bojím, že se tím hromadně odříznu, takže řešení, který mám, jak si mě umožňuje si udělat náhled toho, jaký změny budou provedený. Pouštím to já rukama, takže mám plnou kontrolu nad tím, kdy jako v který moment, přesně v který moment to k tomu spuštění dojde. Audit log je jakž takž k dispozici v historii kitu plus teda v souborech, které jsou poházený na serverech. Já si tady nebudu zkoušet se přihlašovat, abych to někam ukázal. V každém případě je to udělané tak tím Ansiblem, že on ten soubor, který nahrazuje, sková nějak z backup a časovou značkou, takže to tam všechno leží, takže případně by se v tom dalo to nějakým stavem prohrabávat. A to řešení je ještě ke všemu jaksi velmi triviální a úsporný, takže tam snad v něm není ani moc chyb. Já nemám představu, jestli jako má smysl obrázek je obzvlášť pěkný tady povídat o tom, co je Ansible. Si všichni nějak jako mají zkušenost, aspoň trošku. Kdo to nikdy neslyšel? Zavládlo hrobový ticho. Kdo to nikdy slyšel? Kdo se držel Ansible? My to používáme. Tak zeptej se jinak, kdo to použil v posledních 24 hodinách? Aha. Tak jenom dám, ani já nemůžu zvednout ruku. Já jsem myslel, že ty se zeptáš. Ne, tak to asi není. No, takže je to prostě nástroj, který je docela pěkný na takovýhle věci. Máme s tím v tom s Vaškem udělanou i komplet zprávu Národního rádiusu. Máme udělaný nebo nástroj automatizační na konfiguraci IDPček v Žibuletu, konfiguraci IDPček v EduRoomu. Že je to věc, která se mně docela líbí a snažím si ji používat. No, to, co jsem naimplementil, se stává z několika failů. Jedním z nich je inventorář a neb seznam těch serverů, nad kterými ty operace jsou provedený. Vypadá to v podstatě, chtěl jsem říct, jako inifile z Windowsu, to úplně není. V každém případě je to jakoby banální textový soubor, kde ty servery se dají zgrupovávat do nějakých skupinek, který spolu logicky souvisejí. Další věc, ta nejdůležitější, asi je ta evidence adminů a jejich klíčů. Já bych s tím rád spláchnul i firewall, byť teda se musím přiznat, že to nemám zatím vyřešený. V každém případě Ansible, když se spouští, tak má nějakou sekvenci, jak načítá. Teďko přemýšlím, jak oni tomu říkají. No, proměný tomu říkám, to je nějaký special slovo. Fakta. Jak načítají fakta o serverech a podobně, existuje file, který se jmenuje groups all YAML, v kterém jsou informace, které jsou dostupné na všech serverech. A v tomhle tom já definuju, že šemíkový klíče jsou v nějakém fileu, který se jmenuje šemík pub keys, který leží někde v struktuře toho Ansible playbooku a že šemík používá nějaký IP adresy 4 a 6 pro přístupy. Jak říkám, ty adresy zatím nemám naimplementovaný spokojeně. No. Potom existuje jakýsi playbook,
které, kde je to podstatné mapování, který říká, který lidi mají přístup na který servery. Nedávno jsem teda dodělal i možnost řízení k jednotlivým uživatelským účtům, protože když ten uživatel má právo udělat sudo na roota, tak je potřeba, aby fungovaly ty účely, na který jsem si to vymyslel, tak musí být řízený každý jeden uživatel, který má tyhle ty práva. V tom playbooku, když byste se na to někdy koukali, jsou zakomponované další věci, za další, protože občas jako kontroler rychle najít, bouchnu do enteru a potom se divím, že jsem třeba pustil shadow minus h a bohužel to bylo na serveru, který je ve věži a Kuba mi musel tam je to zapnout. Takže tam je drobná připomínka, jestli jsem to opravdu pustil s tím check a div, aby mi to ukázalo ty změny, které to plánuje udělat. Děsím se jakoby toho momentu, kdy to automaticky pustím a všechny prostě tam odsaď vyženu a budou se muset hledat konzole u těch všech jednotlivých serverů. No. A je tohle je banální. V podstatě podstatný je, že se ty opičky nahoře, že jsou nastavit, kdo má mít kam přístup a dole se to potom aplikuje. Ta role authorized keys ještě si kontroluje, jestli jsou ty fakta nastavený. Ty nikdy by se neměla pustit v momentě, kdy bude řečeno, že root nemá žádný SSH klíče. K tomu se dostanu dál. To je vlastně definovaný, jestli je vidět tam, když tadyhle s tím vytlustěním. Ansible potom iteruje přes nějaký další soubory, které asi nejsou příliš zajímavý, pokud je neznáte. Je to v podstatě jenom demo toho, jak je to banální. Iteruje se pomocí té optiony with dictionary, která jede přes tu hash. Pro každou jednu položku z té hashe inkludne ten blok, který je níže pod tím. Když jsem ukazoval prezentaci Ondrovi, tak mě krásně zjednodušil, protože jsem tam měl jaksi složitou logiku, jak jako najít home uživatele a k mému velkému překvapení v Ansible funguje tilda, takže jako velmi jednoduše to už si potom Ansible vyřeší sám, kde teda ten uživatel má samotný home. Hloupý je, že ten modul file vesele kašle na tu optionu div a check a vesele mi upravoval práva na těch adresářích i v tom testovacím módu. Aha. Což mě úplně nepotěšilo. A naštěstí jsem si s tím nic nerozbil. No a podstatná věc je potom tadyhle vpravo, kdy je template, který popisuje to, jak se vytvoří ten soubor authorized keys. Existuje druhá možnost. Ansible, když byste to hledali, má modul, který popravdě řečeno by mě zajímal, jestli v době, kdy já jsem tohle vymýšlel, existoval nebo neexistoval. V každém případě jsem na něj narazil až při této prezentaci, takže jsem si říkal výborně, takže to celé ještě hodem předělám, abych nebyl zavolat. S tím modulem by se to celé ještě jaksi významně zjednodušilo. To by potom vypadalo takhle. Podstatná je ta opčná exclusive true, protože potom by to nezajišťovalo to odstraňování klíčů kolegů třeba, který už s náma nedělají, nebo něco takového, nebo mají starých klíčů. Prostě optional exclusive na true se říká, že prostě je to plně řízený Ansible. Zase pak bez toho exclusivu můžeš prostě říct, tady ten klíč chci zrušit, tak ho pošle tam a dát mu tam state absent a ono to určitě bude všechno smažit. Jo, to by šlo, no, ale znamená to jako mít řízení. A já bych... Když popisovat stav nebo popisovat, co se má změnit, že? Co má dva různé přístupy. No a pak už vlastně je jenom, jak se to pustí. Pustí se to dvakrát, jednou se to pustí z check a div, tak aby člověk měl jistotu, že opravdu ty servery neznepřístupní a následně se to pustí. Dobrý je si tam dát to limit na nějakou grupu nebo na nějaký hostname, takže se potom naleze po všech těch serverech, kde mám přístup. Zkouším to provozovat, takže my máme v 708 sdílený repozitář, ke kterým mají přístup úplně všichni, byť teda zrovna tuhle vlastnost jako nevyzývám, aby všichni kolegové používali, ale podstatní, co chci říct, je, že jsou servery, na který já v tom oddělení nemám přístup a můžou být v tom inventoráři. Ansible to zjistí na začátku, sice vyhodí hnusnou červenou hlášku, že zrovna semhle nemůžu, ale potom to bez problémů jede dál, takže se to dá používat i v tomhle sdíleném prostředí. No a tadyhle mám nějaký ukázky, jak to vypadá. V
vlevo je to, co mám nasazený. Tadyhle vidím, že na nějakém serveru, který je tady žlutě napsaný, což je naprosto marný na tomhle projektoru, je ovšem nikde, to je tak jenom nějaký testovací, tak vidím, že prostě nechá na pokoji tady 4 klíče pro Šemíka a Vaškovi klíče tam chce přidávat na ten vývojový server. Vpravo je potom ukázaný to, jak to vypadá, když se použije ten Ansible modul, ten řekne jenom, že se něco bude měnit a už hold neřekne, co by se měnilo, což mě příliš nevím. No a je to k dispozici na cestnetní vikině, v té sekci, kterou teda máme nějakým stylem sdílený s Andrejným oddělením. V případě, že byste to shledali, jakože to chcete používat někde jinde, tak napište a já to vystěhuji nějak jako nějaký modul někam mimo to naše, aby s tomu měli přístup další lidi. Protože teď je tam prostě kopie a je to takový hloupý. Já myslím, že to je omezený, tam není omezený přístup. K tomu povídání na vikině ne, ale na té na vikině, no, na tohle by se asi mělo dát kliknout. A tadyhle potom někde je napsáno, kde je ten, kde jsou ty jednotlivé věci a tohle ten homeplay bude omezený jenom na to naše oddělení. No, takže já jsem to vzal mnohem rychleji než ty, takže jsem trošku času zachránil. Máme čas na diskuzi.